Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a vítám vás u třetího dílu Silence of the Sleep. Konečně jsme se vyškrabali kamsi výtahem, utekli příšerákovi z jeho spár nebo chodidlo, cosi, neidentifikovatelné monstrum. A výtah nás přivedl na večírek, kam jsme vtrhli se svítilnou v ruce a vytřeštěnýma očima. A zatím nás nikdo nemá za pošuka, takže jsem tu svítilnu vypl a jdeme zkoumat. Jdeme se podívat, s kým se dá popovídat. Tady zbalíme nějakou slečinku. Ahoj. Wow. Jo, ten týpek je normálně totálně jak já. On mi normálně krade všechny slova z úst. Ahoj. Co je to za místo? Nová tvář. Seš motelu měsíční svit. Tady tohle nevypadá jako v motelu. Kdo jsi? Co jsou všichni tady ti lidi? Jmenuji se Alice. A tito lidé. No, nemělo by smysl jmenovat je všechny, ne? Dobrá tedy, no. Stále se snažím přijít na to, kde to sakra jsem. Nejseš tu sám. Je to jako nekonečná smyčka. Smyčka? Co tím myslíš? Uvízli jsme tu na věčnost. Nebo to alespoň tak cítíme. Ale toto místo není tak špatný, když se rozhodneš zůstat. Nechceš odejít? No, někteří z nás už se snažili odejít. Ale jediná cesta vede přes... Vyřešení hádanky. Já jsem četl prsa. Místo přes. Dobrý. Takže pracovali jsme společně, aby jsme se pokusili vyřešit hádanku, ale lidé se nakonec obrátili proti sobě. Nečekaně, lidi jsou prostě takový. Rozhodli jsme se na vše zapomenout a jít dál. Teď už je to lepší. Je mi líto, já si ale nejsem úplně jistý, jestli tomu všem vůbec rozumím. Ach, já, blbá kráva, dával mi to vysvětlit. Když jsme poprvé... Já nemůžu, vole. Čo to je hlásek? Tak znova. Ach, já, hloupá kráva, dával mi to vysvětlit. Když jsme poprvé přijeli, objevil se muž s červenou kravatou, velký blondýn s černou botou a bledou tváří. Říkal, že jsme jeho hosté a můžeme zůstat, jak dlouho budeme chtít. Nicméně, nám také řekl, že nemůžeme kdykoliv odejít, ale ne bez následku. Následky? Co ti myslíš, pokusili se odejít? Ah, ta hádanka. Na první pohled se nám tu líbilo, ale po nějaké době dny začaly být stejné. Ty samé rozhovory s těmi stejnými lidmi, prostě žádná změna. Tak se začala projevovat frustrace. V té době jsem měla pocit, že je to naše poslední naděje. Rozhodli jsme se vyřešit hádanku. Z toho místa jsme pomalu začali šílet. Ale bylo příliš pozdě. Jízva už tu byla a my jsme jen těžko zapomněli. Připadalo mi to všechno jako zázrak, že jsme všichni stále v pořádku. Naštěstí je to tak pořád. Krom toho, nejsem si jistá, jestli někdo z nás chtěl opravdu odejít. A proč? Nevím, co je na druhé straně. Jsme toho názoru, že tady jsme v bezpečí. A ta hádanka, myslím, že by nebylo příliš těžké ji vyřešit. Aby si mě pochopil, znamená to, že jsi spíše symbolická. Že je spíše symbolická než cokoliv jiného. Dobře, kotě, impozantní příběh. Řekni, máš náhodou něco společného s tou hádankou? Vlastně jsem něco... Nejsem si jistá, jestli se ti to bude hodit, ale vem si to. Wow, takže v inventáři mám něco podivného. Wow. Dobrá identifikace. Dobře, jak to teďka, jo. Dě. Ku. I. Ty, mi úplně spadly FPSka, myslel, že to dělá on schválně a u mě spadly FPSka. Děkuji, mimochodem jsem, jmenuji se Jákob. Wow, tak konečně víme, jak se jmenujeme. Jsme Jákob. Jákob Hellhouse. To jsme my.
Takže bacha na nás. Hele kotě, byl to pěkný rozhovor, ale už musím jít. Sbahem, Jákobe. Wow, takže kočku jsme nezbalili. Počkej, proskoumáme to tady, mimo provoz. Asi se hodí svítilna, na který jsem straně, je tamhle. Aha. Jo, OK. Otoč se zpátky. To je takhle. Jsem jakoby za stěnou. Počkej. Jo, chápu tu perspektivu už. Ventil otočit doprava, otočit doleva, nic. Doprava. Nic se nestalo. Tak otočíme doleva. Nic se nestalo, tak ještě jednou doleva. Nic se nestalo. Tak čemu tam ten ventil sakra je? Nedělat nic. Ještě tady zase záchod. Nebude tam třeba DVDčko? Nic. Takže tady jsme nic nezískali ani nestratili. Tohle jsou asi jenom siluety, takže já můžu prakticky hovořit asi s někým, kdo má nějakým způsobem odlišnější vizáž. Jakože ona má červený vlasy, rudý. Zrska. Tady tohle asi jenom kulisa všechno. Wow. Co to je sakra za místo? A my si říkají, co to za pošuka s baterkou, tak já už zasnu. Wow. Jinak já zmáčknu, když zmáčknu svítilnu, tak ono to trvá asi 2 vteřiny, než to vůbec jakoby rozsvítí. To je nějaký muzeum? Co to je? Není to ten barman? Kdo je ten chlap? Hej, tady s tím si budu moc promluvit určitě. Dobrý den. Dobrý večer. Omlouvám se, ale mohl bych vstoupit do toho pokoje? Rozhodně ne. Nemůžu nikoho nechat vstoupit dovnitř. A proč? Co tam vevnitř jako je? No je to... Myslím si, že bych vám to mohla říci. Pokoj je něco cenného. Ale já jsem tam něco... zapomněl. Dobrý pokus, je mi líto. Pokus byl, ale snaha byla. Nic víc, nic míň. Wow, pan otazník. Počkej, tady je tlačítko nějaký. Blik, blik, diskuteka. To bude mít určitě nějaký smysl. Že mu vykradu tady ten safe potom. Není to ten barman. Ahoj. Bylo to 7? Ne. Oh, promiň, kámo, zamyslel jsem se. Ztratil jsi něco? Tak nějak, no. Nemůžu si vzpomenout na kód od trezoru. To se stává. Jo, ale už jsou to 4 dny. Opravdu ho potřebuju otevřít. Strávil si tím 4 dny? Ano, uvnitř je pro mě opravdu něco cenného. A můžu ti nějak pomoct? Ano. Ano. Jo, kód jsem schoval někde tady, ale prostě si nemůžu vzpomenout kam. Dobře, já ho začnu hledat. Zatraceně, jak jsem mohl zapomenout. OK. Kud na to přihazování hlasů mi za chvilku odrovná hlasivky. A takže podle mě cíl bude tady někde s tím světlem trošku... Hele, co je tady dole? Já tam vidím 16. Si odložím to pití. Je to 6. Ten na ty podlaze. Čemu je ta svítilna, teda toto? Když to...
9 a 6? Ono to je i tady na ty podlaze. Aspoň 6, tady u toho sloupku dole. Kurňa. Tam je 6. Ale to, jo, dobrý, OK, super. 9 a 6? Nebo 6, 9, 6 spíš. 6, 9, 6. Tak Borče. Kód jsem schoval někde tady, ale prostě si nemůžu vzpomenout kam. Dobře, začnu hledat. Ale já už ten kód znám. 6. 6, 9, 6. Tak týpku, doufám, že obsah toho trezoru bude můj. Otevřel si to? Jo, konečně vidím obraz mé rodiny, to je vše, co jsem chtěl. Náhlem si to možná můžeš někoho okouzlit jako já kdysi. Žádný problém, díky. O, ano, jo, kód je 696, bys to nevěděl, jo? Jo, zapíšu si to, díky, kámo. Tak já se bavím do inventáře, co tam teda mám? Mám tady nějakou červenou růží, která je stále čerstvě vonavá a kus papíru se vzory. 696. Počkej, obraz, nemyslím si, že ho potřebuji. A z toho trezoru nic vzít nemůžu? Asi ne. No, zasnu to. Podívám se ještě tady do pravice. Tady už jít. Ty to nějaký rozlehlý. Jo, kytarista. Hello, Johnny Ball. To teď musím zvolit nějaký zajímavý hlas. Dobrý den, pane Reevesy. Haló, počkat. Vy znáte moje jméno? Cítím se dnes dobře, jak vám je, Jákobe? Já těžko říct, nevím, kde jsem. Kdo sakra jste? Vy mě nepoznáváte? Ne, nespomínám si na nic ze svého života předtím, než jsem se ocitl tady. Pochopte, jste traumatizován, ano? Já opravdu... Kdo sakra jste? Jákobe, já jsem váš psychiatr. Já mám psychiatra? Proba, proč? Pochopte, Jákobe, léčba může začít pouze tehdy, pokud ji sám přijmete. Ale nemůžu vám ji podat, Jákobe. Musíte přijmout tuto cestu. Tolik lží je pohřbeno víc, než si dovedete sám představit. A co to znamená, že jsem blázen? Ne, Jákobe, zdaleka nejste šílený. No, začínám o tom jako dost pochybovat. Chápu. Chápu, jak se cítíte, ale poslouchejte. Nevěřte těm lidem, jsou to přízraky, pouhé lži. Mám pocit, že tu nezůstáte, nemám pravdu, Jákobe. Máte pravdu, potřebuji si v tom udělat pořádek. To je správná volba, Jákobe. Je to jediný způsob, jak vyléčit své jizvy. Toto jsem uschoval pro vás, Jákobe. Budete to potřebovat, jakmile budete připraven k odchodu. Díky, myslím, že... Přál bych si, abych vám mohl pomoci více v vaší cestě. Kdo ví, možná vám v určitém bodě mohu opět nabídnout svou pomoci. Já... OK. Mám psychiatra. Jsem pošuk, mám psychiatra, co hraje na kytaru. Když padá déšť a vítr vane, s chladnou rukou kolebá dítě. Chystá novou cestu pro nadcházející cestu neznámou. Wow. Takže. Doufám, že najde ještě víc doleva. Dobrý. Jsem rád. To je ten běhák šmoulak. Dá se skrčit? Nedá. Takže jdeme dál, jdeme se vrátit zpátky. V inventáři máme teda velký a těžký obět ve tvaru kroužku. A to má být kus hádanky nějaký. Ve tvaru kroužku. Mám předmět ve tvaru kroužku a... Počkej. Tady bylo co? Jo, tady už nic. Když jsem si promluvil s hodně postavama, zkusím ještě tu dobu babiznu.
proč je někdo uvnitř, prostě nebudu to dát to komentovat, myslím, že bych vám to mohl říct, to se vždycky opakuje. Jo, dobrý. Ten rozhovor. Proč má tu jednu ruku schovanou? Není to zase nějaký chyták tady? Čekaj, cože se tady psalo? To je barman, kde je ten chlap? No nic. Že já teďka půjdu úplně doprava. Čekaj, dopromluvit s tou ženskou. Ahoj, Jakobe. Omlouvám se, že se ptám, jak jsi se sem dostala, to mi řekni ty. Aha, tak to je asi nový rozhovor. A vybavuju se mi jen útržky minulosti, pokud jsou skutečné vzpomínky. Je těžké to vysvětlit, nemám v tom příliš jasno. Jen takové pocity. Vidím černočernou noc a něco šumí vzduchem. Pak se vše dobře, v dobré obrátí, skroutí mrknutím oka a mé srdce vynechá jeden úder. Pak přichází teplo, takový pocit, jako když nejsem nic víc než duch. Snažila jsem se dosáhnout a vystoupat výš, ale místo toho jsem se probudila v tomto hotelu. To je mi líto. Neboj se, Jakobe, možná je to tak nejlepší. Nebudeme kopat hlouběji. Možná by musím jít. Buďte na sebe opatrná. Ty taky, Jakobe. Takže nikdo nikde nijak neví, jak se sem dostal. No, a tady bude spojitost určitě. Tady s tím, co mám v inventáři, když na to tak dívám. Kde to bylo? Tady. Zleva... jde si nějak posunovat? Vypadá to jako rám. Jo, musím si to všimnout taky. Ale jde s tím nějak šoupat, že bych to dal přesně podle toho? Vypadá to jako rám. Fajné. Fajné a pěkné. Dobře, OK. Takže to vypadá jako rám, takže... jako co? Kus papíru se vzorky, já bych čekal, že ty rámy tak nějak posunu. Ne? Tak ne? Počkej, dá se to použít, ten rám nějak takhle, na to. Vypadá to jako rám. Takže semka nejdu zatím. Podívám se úplně doprava, protože tam si... No, teď už jsem úplně vpravo. Odalit nejde, ne? Jde ještě. Wow, tam je nějaká ta, já si povím ještě semka. Nějaká kašna. Wow. Já nemůžu použít svítilnu. Nemůžu ani nic aktivovat. Tak to je asi na efekt jenom. Ale pěkné. Pěkné to bylo. Půjde pro... Psst. Hej, ty. Pojď sem. To je u tebe hejty, já jsem Jakob, já nejsem žádný hejty. Promiň, že na tebe takhle volám. V pořádku, co chceš? Řekni, všim si z té ženy s červenými vlasy? Stojící u tanečního sálu? No všiml. Proč? No, je to trochu trapné. Tak mě když tak znovu zavolej, jestli mi to budeš chtít říct. Jo, tak mě když tak zavolej, jestli mi to budeš chtít říct. Já ji miluji. Chtěl bych si s ní promluvit, ale nevím jak. Vypadáš jako člověk, co se v ženách vyzná. To říkám, ten Jakob je celý já, prostě. Já nejsem úplně bez zkušeností, ale co jsi měl na mysli? Vynikající, já chci, aby si mi z ní sjednal schůzku. Předtím, než odmítneš, poslouchej. Mám něco, co budeš potřebovat k opuštění tohoto motelu. Hohoho, proč si to nenecháš a neodejdeš sám? No, tento samotný kus nestačí. Krom toho, je to ta krásná žena. Dobrá, změnil ses, že budu potřebovat víc než jeden kus, abych se dostal ven. Co to všechno znamená? No, tento motel je takový druh hádanky. Musíš sebrat všechny kousky a vyřešit hádanku. Ačkoliv si nejsem jistý jak. Ten muž s červenou kravatou nám to řekl. Řekl, že potřebujeme všechny kusy. Ale
Jestli někdy chceme opustit toto místo, tak dodal, že bychom mohli zůstat jako jeho hosté. Ale také se zmínil o zvrácené temnotě, která by nás postihla, pokud bychom chtěli odejít. Temnota? Hádanka? A není žádná jiná cesta ven? Obávám se, že ne. Toto bude jediný způsob. Jednou jsme se snažili vyřešit hádanku a s ostatními obyvateli tohoto motelu. No, to nechápu. Ten muž zřejmě nechce, abychom odešli. Tak proč nám dává šanci? Ano, přemýšlel jsem o tom. Myslím si, že je to naše zatracení. Zatímco je tu naděje, budeme to zkoušet a bojovat s bolestí. Klameme jen sami sebe. Ale bez naděje, co zbývá, pouze bolest a zoufalství. Hele, pojďme k věci. Co chceš, abych udělal? Napsal jsem jí dopis. Ale je tu ještě něco, co bych tam chtěl přidat. No, poslouchám. Rudá růže. Klasika, kdybych ji měl najít. To je ono, přísám, že si tu růži někde viděl. Porozhlední se kolem. Dobré, vrátím se, až ji najdu. Děkuji mnohokrát a prosím, neříkej nic z toho ženě s červenými vlasy. No, máme tady nějakého stalkera týpka, který tajně miluje naši zrzalínu, ale já tu růži mám v inventáři, pokud se nepletu. Jo, mám. Tak pojďme. Našel jsi ji? Jo, našel jsem ji. Oh, zrušující. Teď už jen vsunout okvětní lístky růže a zalepit to. Jsem rád, že jsem to vyřešil. Pošuku. Teda, můžu dostat teď svoji odměnu? Doufal jsem, že si mohl dát tento dopis a říct, že má ctitele. Opravdu? Jako myslíš, čím jako jí dát ten dopis? Čertu s tím, dá mi ten dopis. Ano, jakmile jí dáš dopis, vrať se ke mně pro odměnu. Věř mi, že to udělám. Je tu fontána. Dej ještě víc doprava. Tak jo, zajdeme ještě pro odměnu. Zajdeme za naší kamarádkou. Za naší červenovlasou, rudovlasou kočenou. A řekne mi, že ju tajně miluje nějaký pošuk u fontány. Tak. Předpokládám, že bych jí měl dát ten dopis, ale jsem si jistý, že ho mohu lépe využít. A? Takže mám tady dopis s přiznáním. Zapečetěná obálka. Mám tady dopis s přiznáním. Já bych ho mohl nějak nabonzovat, ne? Nebo ne? Nebo proč je tam? Nevadí. Pro tenhle díl se s vámi rozloučím. Bude to vše. Za zvuku jazzu, nebo co to v pozadí hraje, se s vámi rozloučím a uvidíme se zase příště u dalšího dílu. Takže se mějte a čus.